Večer. Ještě jednou děkuji, já jsem ráda, že se tady v Brně můžeme takto setkávat v takto krásné návštěvě a se zajímavými lidmi. Tak mi dovolte, abych na začátek poprosila Patrika, aby nám ten sál zase krásně naladil zpěvem. Říká se, že na tom onom světě rozumí více zpěvu než slovu. A dokonce ve starých učeních byly písně, které se učily jako příprava právě toho přechodu na onen svět. Tak Patriku, prosím tě, naučil bys nás nějakou přípravu, až budeme přecházet, abychom už byli připraveni. Abychom tak jako domů neodešli s prázdnou. Víš co, já když budem dávat společnou,
Tak já s dovolením prostě už přivítám našeho hosta, abychom tady byli společně, aby i ona si užila to společné zpívání. A tak mi dámy a pánové, dovolte přivítat Ivanku Adamcovou. Ivanko, mě to bylo trochu líto, aby si to taky neužila. To zpívání, zpíváš ráda? Zpívám ráda. Zpíváš nahlas všude, kudy chodíš? Zpívám nahlas. Myslím si, že zpívám dobře, ale to nemusí být pravda, pozor. Hodně zpívám u sebe v laboratoři, kde jsou teda většině otevřený okýnka, protože tam mám radon, tak aby mohl vyletět. A kolikrát se mi stalo, že potom mě lidi zastavovali na ulici a jako říkali mi svoje dojmy. Tak to bylo zajímavé, jako, že někdy opravdu si zaspívám i tak, jako tady Patrik. Já už jsem o tom mluvila vlastně, když jsme byli na tom setkání v Praze. Že mi to vyhovuje, že já se moc sexy nepamatuju, tak vyhovují takový ty zvuky. Vanko, ty jsi mi ale nahrál na to, že ve své laboratoři pracuješ s radonem a teď mimo jiné také navazuješ na velké mystické poselství našich krásných duchovních učitelů Míry a Eduarda Tomášovní. A já jsem nedávno dočetla pro Slepeckou knihovnu knihu Metafyzické příběhy, kde jeden z těch příběhů je právě růžový elixír. A ten růžový elixír, Ivanko, ty kýváš, ty znáš recept na růžový elixír. No jasně. Růžový elixír totiž, přátelé, dopomůže k tomu, abyste se nadechnutím růžového elixíru mohli snadno dostat do jiných světů. Ano, já tu knihu znám velmi dobře, já jsem ji i doporučovala vlastně na přednáškách, protože Tomášovi miluju. Ta kniha byla napsaná vlastně přes pana doktora Tomáše, někým z hůry, to je evidentní. To se pozná vlastně, tam je záběr úplně veškerých pohledů na to naše bytí. A ono vlastně, když už jsme mluvili teď, jsem to zaslechla, tou plentou, když jsi mluvila o tom zpěvu, ano, to je pravda, protože člověk, který zpívá, se uspokojuje. On vyjadřuje spokojenost, která vlastně staví odpory, to znamená, ten člověk je pak v pokoře. Dá se vyspívat ze sebe cokoliv, kdyby měl ten člověk problém jakýkoliv, protože on skutečně se naladí na to přijetí toho, co se děje. Otázka je, jestli svým způsobem zpívání uspokojuje i ty okolo sebe. To už je otázka, ale to už jsou odpory těch druhých. Tak to je. Já poprosím Patrika a Ivanko, prosím tě, jsem zvědala, jak teda v té laboratoři zpíváš ty. Tak jo, tak. Pojďme se naladit.
krásná stavba. Díky. Já bych to nazvala improvizací na Ivanku. Tak asi vystihl našeho hosta. A já jsem si vlastně uvědomila, že to by byl dán do vínku, jeden z velkých dat pro to, aby si mohla hovořit s lidmi. A to teda krásná barva hlasu, nejenom když hovoříš, ale i když zpíváš. Jsi hrozně hodná, mě píšou i lidi, že když mají doma zvířata, většinou kočky nebo psy, tak oni se přiblíží i k tomu mikrofonu, tam jako co vychází z těch různých přístrojů a teď se tak jako lehnu. A minulý týden mě napsala paní, která říkala, a pozdravuje vás kot svou Jarda. To mě obrovsky rozesmálo, protože mýmu muži, který se jmenuje Jarda, se říkalo kocour. No, ale to by opravdu mohlo být takové dvojvýznamné. Víš, která paní ti? Ne, on je fakt hodně daleko. Ivanky Centrum duchovní pomoci. Já když jsem vlastně poprvé otevřela stránky, tak mě to tak zvláštně pohladilo, když jsem si uvědomila, že vlastně vytváříš Centrum duchovní pomoci. Kteří lidé ti vyhledávají? Tak ono se staví centrum. Samozřejmě já zatím pracuji tak, že jsem pomáhala v uvozovkách. Já to není tak. Já vás vlastně učím. Já jsem rozebrala systém, který se vlastně tady pro ty lidi naskýtal v tom egoismu, pod kterým oni trpí. A ty složky jsem zase složila, aby věděli, jak mechanicky se dopídit k Bohu, neboli sám k sobě. Protože to božství, který vlastně obsahuje to vaše tělo, a vy si připadáte jako hmotná složka, to tělo se jménem není skutečná realita. To bylo krásně teď nastavené tady na tom vašem představení, bylo to tak lidsky řečený, moc se mi to líbilo, chcem vás fakt pochválit, to krásný. Ale na tohle ten čas se čekalo velmi dlouho, až teď je ta planeta připravená na tyhle ty informace a ono to běží ze všech stran. To už si všímají mnozí lidé, dokonce i vlastně z vědeckého pohledu teď se objevují veškeré ty nanotechnologie a medicína obrovsky pokročila. Takže všechny vlastně tyhle ty věci, včetně kvantové fyziky, potvrzují tu jednotu toho bytí. A to je strašně důležité. Takže my teď samozřejmě stavíme, protože to musí potřebovat veliké množství peněz na ta stavba. Zrovna teď jsme byli 2 dny na kontrole a pak jsme tam zažili docela zajímavé věci. Takže teď taky jsme udělali velký kus práce a čekáme všichni netrpělivě na to, aby to bylo. Ale samozřejmě ono to má svůj život. Já jsem se nikdy nerozhodovala vůli i vy. Já jsem to nechávala na čas, kdy jsem mohla přijít ven, mohla jsem říct. A nikdy nebylo ani mojí vůli, abych jsem se nechala natáčet, to si ty lidi udělali sami. Pak se objevily dušičky, které mi udělaly stránky. Zase to bylo samo. Já jsem takový s proměnutím telátko informační, internetový, takže bych si nevěděla vůbec rady, ale zkrátka to božství pracuje pro to, aby se to dostalo na veřejnost a ono se to dostalo. A pracuje to a Dan samozřejmě zpracovával všechny ty audio i potom nahrávky a posílá to lidem zdarma. Kdo má zájem, tak si poslechne a sám si vytřídí podle toho, jak souhlasí či nesouhlasí s informacemi. Ale každopádně dostávám obrovské množství nádherných dopisů. Za ty léta přišlo velice málo odporových jakoby, věcí, co by se dalo spočítat na prstu jedné ruky, ale spíš to bylo z neznalosti, takže jsem těm lidem vysvětlila, že to pochopili vlastně, jako, aby se nad tím zamysleli a většinou to přišlo. Tím se vlastně sami dopídí ke uvolnění svých vlastních bloků a pochopí, proč se jim děli věci a jak se jim děli. Takže v tomto kontextu vlastně ta pomoc je ta, že ten člověk tam pochopí a sám už umí si vysvětlit věci a obrovsky se mu uleví. Protože nikdo to za vás neudělá. To musí každý sám. Ten systém nebo informace, které vlastně lidé skrze tebe získávají, je ten pojem skrze tebe získávají správný? Jak vlastně přicházíš, nebo jak jsi přišla ke svému učení?
Kde jsi přišla k tomu, že tě lidé začaly takhle velké navštěvovat? Já se vrátím k tomu vašemu představení, ano. Tebe vláka viděla. Ano, ano. Fáze, kdy člověk přichází do velkému zmírnění vlastně svých odporů, té fáze pokory, tím se zvedne obrovsky intuice člověka. A co to vlastně je? To je právě to, když jsme nahoře, jako to božství čiré, a jsme soustředěni okolo planety, protože k té hmotě patříme planety, ale ještě jsme v takzvaném neprojeveném světě, tak si vybereme tamhle ten osud té hmoty, která se jmenuje třeba Gabriela, nebo Iva, nebo tady Patrik, nebo kdokoliv tady ze sálu, právě proto, že jsme v minulosti udělali jisté odpory, které jsme udělali. A za ten další život se ty odpory zmenší o určitý malý dílek, protože kdyby to šlo rychleji, tak by nás to sešrotovalo. Ta naše hmota se musí zvykat na to božství, jo, na ten stav té vysoké energie. A takže skutečně život po životě my se přibližujeme té naší skutečné bytosti, kterou my nazýváme tady Bůh. Takže ten Bůh je tak rozdrobený a poznává vlastně sám sebe, navrací se zpět k té původní věci. A tady jsem ráda, že jste tady naznačili na ďukli věc, protože skutečně to božství, když se ponoří pod hladinu hmoty, to znamená pod rovinu třetího oka, což je šestá čakra, tak v trojnosti, to znamená v duchu, duši i hmotě, 666, což se lidi celá léta báli, vědomte si, jak se báli této číslice. A přitom my tady jsme v oblasti, kde to peklo se vyskytuje. Tady je ten odpor té hmoty. A jestliže pochopíte správně to kristovství, o kterém vlastně mluvíme, tak přestanete nitrem odporovat. Tělem se můžete bránit, jak je vám libo, ale nitrem musíte pochopit a přijmout všechno. Jinak se všechno opakuje, neboť vlastně karma znamená, že když vám někdo přijde ublížit a vám vynuluje minulostní odpor, vybije se to, bum bum, v okamžiku, kdy já odpustím, nebo se nezlobím, nebo nekritizuji, každá čakra má svůj jiný program, já zapíšu vlastně nulu, když se nezlobím, když to dokážu. Ale když se zlobím, tak si novou karmu zapíšu a znova musí dejít to bum-bum, který mě samozřejmě dá do čumáku. A pak se ten člověk unaví, že jo, už je vysílený, slábne ten odpor přirozenou cestou a odchází zase o trošku s menším odporem. Nahoře samozřejmě ví, o co kráčí, přesně tak, jak jste to říkali, a zase vlastně nastává ten ponor pod to třetí oko. Až když odpory veškeré na všech pěti čakrách dolních, jednice, dvojice, trojice, čtyřce, pětce, jsou absolutně zminimalizované, tehdy souhlasíte s původním programem vybraného osudu. A tehdy se vám otevře třetí oko a vyplavete nad hranici hmoty. To znamená, že stav člověka, který ty odpory dělá, o tom právě mluvil Kristus, je stav vědomí hmoty. Ten člověk si myslí, že je tělo a zoufá si z různých příčin. A jestliže přijme všechno nitrem, tak se probere. A skutečně tam odpadá i vlastně ta obava z té smrti. Tam už neexistuje žádný odpor. Já jsem jednou šla u nás v Řetenicích, to je čtvrť, která je v Teplicích, kde bydlím, okolo 10 kvadráků. Tam byly dvě ženy, které chodili rozdávat takové ty letáky, nebudu říkat, vy sami víte, že existují takové skupiny lidí, rozdávala a teď chtějí debatovat s lidmi samozřejmě. Tyhle, já jsem si právě v Teplicích představila o té jiné ženy. Ne. A ta jedna mě léta vítala, protože já jsem každý den několikrát chodila na polikliniku prototisky. Takže jsme se zdravili, mě nevadí žádný člověk, tak dělá cokoliv, samozřejmě to je jeho věc, navolil si svůj život, prožívá si své odpory. A takže tohle mi bylo jasné, ale jednou po letech
Ta jedna ke mně přistoupila a říká mi, já vlastně, já vás tady léta potkávám a vůbec nic o vás nevím. Říkám, a co byste chtěla vědět? Tak jsme se začali chviličku povídat a ona říkala, máte nějakou víru? Já říkám, ano, mám. A ona, v co věříte? Já říkám, v čisté svědomí. A vy na mě tak koukala a ona říká, a, ale vy, víte, já, vy věříte v Krista? Já říkám, ano, pro mě Kristus, ale je asi zřejmě něco jiného, než vy si myslíte. Říká, ale víte, já v něj fakt věřím, silně věřím, protože já nechci umřít. Vy chcete umřít. Já říkám, víte, teď vás asi trošku zarazím, protože jestliže vy nechcete umřít a bojíte se smrti, tak to už je základní odpor a vůbec jste toho Krista nepochopila. Teprve až v tomhletom světě přijmete úplně všechno, že to tak je a je to spravedlivé, tak teprve se zbavíte veškerých odporů, které jsou nastavené v cestě a skutečně se prolnete do království nebeského. Ale to je praxe každého člověka a on to musí pochopit. A tohle je velmi těžký pro některých lidí, kteří se opírají ještě o skupiny, které je vedou jakoby, jo, v tomto smyslu. Takže ne, většina lidí, i mystiků, i různých jiných lidí, kteří pochopili, už se nikdy nedostávali do žádných skupin, ale věděli, že už k tomu došli, že Bůh je jenom jeden a je jedno, samozřejmě, jak to prožívá. Tělo člověka je váš chrám. A v tom chrámu musí být Bůh, žádná hmota. Žádný odpor vůči druhé hmotě lidského těla, nebo vůči svojí hmotě, kdy já se lituju, nebo si ubližuju jiným způsobem. Teď můj osud je takový, jaký je. Je to skutečně o pokoře přijetí osudu, který prožíváte, o nic jiného nejde. Když jsi začala hovořit o tom bum bum, mě najednou úplně začaly nabíjat od rána, co se všechno bum bum stalo a jak zase prostě naopak bum bum se zvýšilo. Tak je to jako pořád těžké, no se to tak hezky hovoří, ale praxe teda je těžká. Jako ty můžeš udělat odpor, můžeš říct ne komukoliv, ale nesmíš to prožít vnitrem, protože vlastně, když se takhle koukáme proti sobě na sebe, tak já vidím Boha. A ve mně je stejný Bůh. Když já bych odsoudila na tobě něco jakoby špatného, tak já už tě nepřijímám, což je iluze. Ty jsi stejný Bůh dokonalý, ale máš svou roli, kterou tady hraješ. A to, co dělá za odpory, za egoismy, dělá vlastně pozor Gabriela, což je jméno tvého těla. Je to vlastně zákon hmoty, kterému já říkám Satan, někdy radši zákon hmoty, někteří lidé se bojí těch názvů, to je vlastně egoismus, jo? To je systém odporu neboli egoismu, ale ta hmota tvoje, ta vlastně lidská stránka, to má DNA, tyhle reakce už nastavené, jo? Že se třeba dejme tomu bojíš o dítě. To dítě má svůj osud, který je hotový, nastavený, takže přivlastňovat si někoho, schraňovat a ochraňovat ho, to je tím nejhorším, co vlastně ten člověk pak může udělat. Pak lidé trpí samozřejmě. Jo, takže to jsou věci, které člověk musí pochopit v tom vývoji, tak jak pokračuje. A skutečně lidé, kteří pochopili to, co jsem říkala, tím se obrovsky změnil život. Neuvěřitelným způsobem. A opravdu ty lidé zjistí, že těma podporama, které v minulosti dělali, si vlastně komplikovali snadnost života. Jo. Tak se dějí zázraky. Já jsem milovala mojeho tatínka, když dneska je téma vlastně smrt v pozvukách. Milovala jsem svého tatínka, ale když zemřel, víte, já jsem si v dětství myslela, že možná jsem necitelná, protože já bych nikdy nefňukala nad tím, že někdo je nemocný. Já jsem věděla, že ten člověk si to zaslouží, že si to musí odžít. Já bych se o něj starala od rána do večera, dolávala bych mu obklady a dělala bych mu čajíčky a něco všechno. Ale bylo na něm, aby tím prošel. Až potom ve vyšším věku jsem si uvědomila po množství velkých zážitků,
o co vlastně šlo. A když ten můj tatínek potom byl velmi nemocný a já byla u toho, když zapsal tu nemoc, věděla jsem, že si ji zasloužil. A taky jsem ještě dva roky předtím viděla, protože ta intuice je o tom, že dítě se narodí a v okamžiku narození vy vidíte celý program osudu. A když už jste pokorní, nebo se blížíte k té pokoře, když se otevírá třetí oko, tak víte osud dopředu, aniž byste to chtěli vědět. Vy to zahlídnete. To je blesk. Najednou jsem věděla, aha, tatínek zemře. A za dva roky skutečně k tomu došlo. A já jsem věděla, že to jenom budu respektovat. A hned první noc ke mně přišel. To bylo neuvěřitelné, co se dělo, ale ono to nebylo jenom do těch 40 dnů, než opouští. Potom vlastně se rozvazuje třetí čakra, kdy se rozpouští vlastně astrální tělo. Ono to bylo i mnoho let poté. A já jsem si nedávno vzpomněla na neuvěřitelný příběh, kde je moje maminka, která mýho tatínka obrovsky milovala. To byla veliká láska těch dvou lidí, taky z čeho jinýho bych mohla vzniknout, že samozřejmě. Ano, tahle velká energie byla přes svazek takhle čistý. Já přesto, když tatínek zemřel, tak jsem cítila povinnost, že tý mamince musím říct, kdyby náhodou nechtěla být sama, tak že si může někoho přivést. Ale na maminka to striktně odmítla. A uplynulo, teď to je 22 let od smrti mýho tatínka, letos v dubnu to bylo, uplynulo asi 17 let zpátky. A ta moje maminka pořád toho tatínka milovala, miluje a říkala, mě se nikdy nikdo jiný nedotkne, než se dotknul tatínek. On byl můj první a poslední. A představte si, co se stalo. Po těch 17 letech já jsem jednou nakupovala, v tu dobu jsem neměla auto, tak jsem nakupovala v Teplicích v Bíle u zámecký zahrady a jdu s narvanýma taškama, dvě takhle. A utrasila jsem skoro všechny peníze, zbyla mi 50 koruna v peněžence. A jdu to Vrbcovskou ulicí směrem domů a přemýšlím si, a bylo mi dobře jako vždycky. A na rohu Brázové ulice, takhle doprava, se rozlížím, chci přejít zebru a takhle za rohem je obchůrek, jmenuje se Arnika a tam prodávají květiny, jo. To je květinářství. A najednou slyším mýho tátu, jak říká, kup mámě kytku. Já jsem úplně naskočila, zase to mám, husí kůže, říkám, ale já nemám dost peněz. A on, to ti bude stačit. Tak jsem tam zašla, odevřu dveře a moje maminka, bylo na podzim, miluje takový ty chryzantény, takovou tu kouli velikou, ne takový ty drobný, takovou tu velkou kouli a tam měly ty chryzantény a ta chryzanténa stála 35 korun. Tak já jsem koupila tu chryzanténu, paní mi ji zabalila, já jsem přišla s těma taškama s tou chryzanténou a já bydlím v přízemí, v suterénu ve sklepě mám laborku. A nahoře v prvním patře bydlí maminka. Tak jsem položila tašky, vzala jsem tu chryzanténu a vyběhla jsem nahoru, že tý mamince tu chryzanténu dám. Já bych ji samozřejmě neřekla, neděsila bych ji, ale táta ti posílá kytku. Zkrátka bych ji jenom byla kytku, teď mi to napadlo. Jenže když jsem přišla do kuchyně, tak jsem viděla, že dveře do ložnice jsou zavřený. Ona tam má takhle trepky, tak jsem napustila dřez. Kytku jsem vybalila, takhle jsem ji položila do toho dřezu a šla jsem pracovat do laborky, to znamená koup jedno patro. Uplynula asi hodina a najednou slyším, jak ta moje maminka utíká po schodech dolů. Teď přišla a sedla si tak podivně, takhle jako na kraji židle a teď koukala tak na všechny strany. Říkám, co se jde, mami, jedi něco. Ne, já tě nebudu rušit. A odešla. Bylo to divný. Když ona se asi za hodinu vrátila, sedla si a říká, já ti musím něco vyprávět. Jsme v Brně, můj tatínek do Brna jezdíval, tady je doškolovací ústav stomatologie. On sem jezdíval jednou za rok na týden na školení. A ta moje maminka, jak spala, tak měla živej sen. A říká, představ si, mě se zdál tak živej sen, že táta přijel z Brna z doškolovacího ústavu. Odevřel dveře, takhle říkal, vlastičku, už jsem doma. Leh si vedle mě, já jsem cítila fyzicky, jak mě chytil za ruku. I to teplo vlastně. Já jsem najednou měla pocit, že se mi zdálo, že umřel. Takový štěstí. Přišla jsem usnula úplně jak miminko. Nači jsem se vzbudila a on tam nebyl, tak jsem si myslela, aha,
On šel do kuchyně, tak běžím do té kuchyně a najednou jsem tam viděla tu chryzantému ležet. Takže ona si myslela, že on za mnou šel dolů do toho suterénu. Takže běžela po těch schodech dolů a až tam si uvědomila, že můj tatínek zemřel rok předtím, než jsem vybudovala laborku. Takže ona na 10 minut si myslela, že ten táta, a prožila to, že ten táta žije. Ona dostala vlastně z hůry od toho tatínka dar za tu její lásku. A takovýhle příběhů, já jsem zažila ve svém životě strašně hodně, ale před lety jsem nesměla o tom vyprávět moc lidem, jenom soukromí, ti, co byli ke mně posílení automaticky, co se ke mně dostali, až potom jsem směla vyprávět příběhy, až když se to uvedlo na veřejnost, což bylo vlastně v roce 2011 v červnu. A pak už tak hlavně ústečáci, taková blízká skupinka lidí, co tam je, tak byli úžasní. A tam už přijeli z Rumburka lidi ze Starých Křečan, kteří už slyšeli základní přednášky a to, co se natočilo, bylo velice zvláštní. Ten výklad základní byl na 9 hodin, abych vysvětlila ten stav světa, zase ho složila. Ale tenkrát se to natočilo vlastně na necelých 6 hodin, což bylo velmi dobře. Já jsem ani nevěděla, že mě někdo natáčí. Takže zase se to vyhodilo takhle do světa samo. A bylo to velmi dobře, protože ten, kdo kývnul na těch necelých 6 hodin, ten byl připravený potom na informace podrobnější, který tam už jsem nestihla vlastně promluvit. A ty se potom dostávaly postupně po takových malinkých dávkách, aby lidi chápali víc a víc, že najednou na ně nemůžete vychrlit všechny věci, které existují. Oni by nebyli schopni to zpracovat, to chce čas. A tady chtěla by se rychle odblokovávala, ale rychle pozor by prožívali platby, takže by bylo velmi těžké. Že ono to vlastně se dělo úplně samo, bez toho, že bych zasahovala. Já bych si nikdy netroufla říct něco, co mi není z hůry dovoleno. Jako když hovoříš, že to bude dovoleno, když hovoříš vlastně o těch svých prvních 6 hodinách natočených pro lidi, můžu se tě zeptat vlastně, jakým způsobem to začalo, že si vlastně začala vysvětlovat běh smyslu života, tak jak vlastně skrze tebe začal proudit a oslovuje mnoho lidí. Ne úplně snadně, není to snadný výklad, není to snadný výklad k pochopení ani k uchopení. Vyžaduje to jistou moudrost, jistou trpělivost a také jaksi jistý stupeň touhy opravdu po jakýmsi hlubším poznání. Kdy to všechno u tebe začalo? Jakým způsobem se začala vnímat? Tak já jsem viděla svůj osud už kdysi dávno v okamžicích dětství. Měla jsem vize jako malé dítě, 4letá, 6letá, ono to postupovalo. Pak vídám vám v noci také sebe jako vědomí Boha, které pluje vesmírem a vnímá při pohledu na jednotlivé planety děje, které se tam odehrávají. To je program DNA té planety, to je vlastně hmota naprogramovaná. Takže já jsem o těchto věcech věděla, že vlastně všechny jsou dobré před ponořením dovnitř, že tady pouze je návrat vědomí k jednotě zpětně. Ale bez toho nejde vývoj udělat. Jo? To se musí, vlastně ten Bůh sám se to musí pochopit. Pak jsem věděla, že mluvit nesmím a 40 let jsem vlastně mlčela, což bylo docela těžké, ale já jsem věděla, že nemůžu mluvit z lásky k lidem venku, protože oni by mě nepochopili a třeba by se báli nebo něco, takže zase ten náběr té lásky tam byl. Nicméně čas pokračoval, já jsem pak zjišťovala, že vždycky těsně před nějakou velkou změnou jsem o té změně věděla, já jsem ji zahlídla. Takových zvláštních chvílích klidu, protože já jsem vždycky byla spokojená. Já jsem vlastně jako člověk nebyla moc nadaná na spoustu věcí, ale já jsem věděla, že jsem taková, jaká jsem. Tak si člověk musí prošlápnout to, že kdybych já toužila potom oslnit něčí. No já jsem jenom věděla, že jsem přišla z velké lásky kvůli lidem a tečka. To mi stačilo. A že až budu smět něco udělat, že k tomu budu přivedená, budu to vědět. A potom jsem zažila stav, kdy o Vánocích v roce 80 na první vánoční den jsem zjistila,
že jsem někdo tady skutečně úplně jiný, to, co jsem vnímala v noci, protože jsem seděla v obýváku a najednou přišlo moje božství, skutečně rizí božství, se vcucilo takhle do toho těla, já jsem si prohlížela ruce, co to je. Tady si bůh, když vidí pak ruku. Já jsem koukala na strop, kde to jsem. A najednou při pohledu směrem jakoby na to tělo, jsem viděla odečetlej program osudu. A viděla jsem, že dobře, že mám dítě a že se musím vdát a že si prožiju hodně těžkých 10 let života. Ale že to musím zvládnout, abych o sobě věděla věci, které dneska nevím, jak je vyřešit. A ať jsem dobře pozorná, protože toho jednou využiju. To byl úkol. Bum. A teď, že jo, teď ono skutečně se to událo. Já jsem byla vlastně 2 dny těhotná, což jsem o tom samozřejmě nevěděla, ale fakt to proběhlo, proběhla svatba. A probíhal ten osud v těch 10 letech. Naštěstí tam vždycky vidíte jenom úsek zvláštní. V době těch 10 let jsem zase viděla dalších 10 let, tak jak přicházelo, ono se to odehrávalo stejně, takže to božství mě vyučovalo vlastně, abych jenom si rekognuskovala ten terén tady v té hmotě, abych věděla, jak to jde. Ale hlavně já jsem byla tak láskyplná a tak tolerantní, byť jsem někdy byla přísná. Byly věci, kdy jsem skutečně docela věděla, že teď tomu člověku to musím říct hodně ostře, protože já jsem viděla, že on sám sobě ubližuje. A že třeba, když s ním takhle zatřepuje k zjištěnětem, takže třeba se vzpamatuje a pochopí to. Lidi to většinou pochopili, protože věděli, že to s nima najednou myslím dobře. Ono to fakt funguje, protože já vůči niterný odpor jsem neměla, takže ten člověk vždycky v tom svém vnitru pochopí, že vy to s ním myslíte dobře. Fakt to zabíralo. A když člověk pochopí a vzdá se čehokoliv, tak to dostane naopak. Naopak lidi se většinou chovají jak buldozer. To je moje otci. Oni tu hmotu, kterou vidí, vlastně si přitahují, ale tím si obrovsky ubližují. A já vždycky toho, čeho jsem se vzdala, najednou bum a měla jsem to. A to se děly obrovské zázraky. Já jsem věděla, že se dějou proto, abych to těm lidem mohla vysvětlovat, mohla vyprávět a mohla jim ukázat na pravý stav. Takzvanou pravdu, tak já tomu říkám. Ano, protože jsme se blížili planetou vlastně ke konci března 2013, kde naše planeta automaticky sama proletěla do vibrací dvojnásobných, což je stav 5D. To znamená, že se změnily vlastnosti našich těl hmot. A když se změní vlastnosti hmoty, tak je urychlená obrovský karma. Teď to přichází jak bumerang okamžitě. Dřív jste čekali na vybití karmy desítky let a někdy do dalších životů, dneska to je hned. Ale i samozřejmě nemoci přicházejí dnes a ty zkoušky přicházejí obrovské. Takže někdy jsem se chovala jako takovej sadomasochista. Když jsem byla úplně ten poslední a to největší zátěž jsem si na sebe dala, ale bum, najednou všechno dopadlo úplně jinak. Úplně jsem z toho vyšla vždycky jako vítěz, což bylo neuvěřitelné. Takže tyhle věci mě ten Bůh nechal prožít, vlastně to božství nechalo prožít, abych pak získala zkušenosti, protože kdybych já to neuměla, tak nemůžu učit druhé lidi. To nejde. To je to samé, jako kdybych učila někde matematiku a někde nějaký žáček, který by byl v té matematice geniální, mi nedal otázky, abych nevěděla, jak mu odpovědět. To nejde. Ta praxe je strašně důležitá a teprve potom vlastně může člověk v uvozovkách učitelovat, protože ten egoismus, když ta Iva si úplně umírnila na téměř nulu, tak přes nás mluví božství. Tam cokoliv položíte za otázku, hned je odpověď. Přesně tak, jak pan doktor Tomáš a Míla vlastně vykládali. Ano. A učím to i vás. A já jsem dostala to 14 dní zpátky nádherný dopis od nějaký paní z Prahy. To s tím kocourem Jardou. A ona říkala, Janko, já jsem vaše přednášky poslouchala před 2 lety a pak jsem to na čas odložila, dali mi hodně a teď jsem se k ním vrátila, ale teprve teď mi došlo, co jste nás vlastně přišla naučit, protože já už dneska jsem se vzdala všech odporů. Mně je tak dobře, já jsem tak šťastná. Ten život se mi sám odvíjí, já dostávám v pravou chvíli to, co potřebuji.
potřebuju, ale hlavně já už se skutečně nemusím ptát ani vás. Takže já vám jenom děkuju, protože cokoliv mě zajímá, mě do té hlavy okamžitě spadne. A to je ono. Tady se vlastně zbavíte izolace, neboli duality. Stáváte se jednolitou částí celku. Za ní všechno. Víte si, že abych jsem vám vysvětlila stav těch odporů zrovna tady, když někdo zemře a že druhý pláčou. Vy jste jako buňka v tomhle těle, ale při zrození těla, kdy vajíčko oplodní spermie, v okamžiku toho spojení už tam je celá budoucí bytost se všema buňkama, který se narodí a umírají. To je program jednolitý, to je vědomí toho božství, což pro nás symbolizuje vesmír. Těch vesmírů je hodně, no? My jsme taky jenom jeden malý vesmírek, který pro nás je samozřejmě obrovský. To znamená, že vy tady máte rodiče, to jsou buňky, které jsou tady dřív. Jsou tu vaše děti, praděti, prapraděti, někdy se jich dočkáte. Ale jsou to i jakoby pro vás cizí lidé, oni nejsou. Oni jsou taky součástí té jedné bytosti, když se budeme koukat na to lidské tělo jako na vesmír. A stav odporu je, že když ta buňka prožije ztrátu, někde se třeba odře ta ruka vedle někoho blízkého, tak vy pláčete, ale pozor, i tenhle ten proces je nastavený v osudu vesmíru. Vy vlastně nerespektujete původní přání Boha, aby probíhal tenhle ten celý proces vlastně těch stavů toho vývoje a konečného zániku, což vlastně vznik je velký třesk a pak je zase smrštění, ale tahle ta doba probíhá u vesmíru vlastně 4,5 miliardy let. Máme ještě čas. Zhruba jsme. Ta třetí dimenze je přelom třetí a pátý, jsme teprve na začátku, že těch dimenzí je velmi mnoho. Jo. Uvádí se 144, ale to také nemusí být pravda, protože každá dimenze to vidí jinak. My se vlastně učíme lásce a lidé nechápají, co je láska, ale je to vlastně souhlas. To je zvláštní, že jo? Je to jednoduchý souhlas, ano, kývnutí, protože stav duality je, že ten egoistický svět odpírá. Jenom to, co já si představím, že je moje, nebo vlastní. To jsou zvláštní věci, takže tam se bojuje, tam se uzavírají ty buňky, nejsou schopní souhlasit, že jsou spojeny. To je stav vlastně egoistického světa. Otázku, co pro tebe znamená slovo láska? To znamená souhlas? Ano, já jsem to zažila i kdysi dávno, když v noci ke mně přišel svatý Petr a svatý Pavel. Vykládali určité věci. Oni byli tak vzdálení. Vemte si, to je relativně brzo po jejich odchodu, ale on ten postup v těch vyšších dimenzních polích je obrovský. Navíc ty duše se uvolí předat informace v určitou dobu na tom planetárním systému. A oni tak z dálky mi říkali, vítám tě, sestro v Kristu. I když vidíte obrovský množství světelných let, ale stáli vedle nás. A tam jste cítili, víte, svět 3D se rozděluje na ten souboj těch buněk používáním negativních emocí. To je odpor, že jo, to je nesouhlas. V páté dimenzi zůstávají pozitivní emoce, jsou souhlasné emoce a v těch vyšších dimenzích i ty padají. Tam je jenom vědomí, že je celek a že existuje. A jsou obrovsky vysoké dimenzní stavy, kterým my vůbec nemůžeme rozumět a je zbytečné, aby jsme o nich mluvili, protože byste se třeba i mohli bát, ale vy k ním dospějete, tak jako by se prvňáček bál, co bude v 6. třídě nebo v 7. jako by si dozví, že tam jsou rovnice o x neznámých, tak celou dobu byste se báli, což by vás blokovalo, to je nesmyslný. Vy se k ním dostanete krok za krokem, tak jak se budete vyvíjet v jednotlivých oblastech vesmíru, takže to si počkejte. To může samozřejmě asi mnozí ještě prvňáčci. A není to všechno úplně snadné, tak já bych, Ivanko, když dovolíš, trochu nechala všechny ty myšlenky doplynout. A teď mi řekni, máš nějakou píseň obzvlášť oblíbenou?
Wow, já jsem říkala, že si nepamatuju. Takže pro tebe je každá oblíbená, která nemá slova. No, ano. Takhle já jsem zpívala hodně dětem, když byly malinký. Tak jsem si zpívala sama, já si pamatuju. A pak jsem měla takový zvláštní systém, kdy já jsem tomu říkala, Vlasta Burian zpívá. Pamatujete si v jednom filmu, měl takový ten horký brambor v hubě a dělal, že umí anglicky. A protože já nejsem nastavená na jazyky, tak já jsem tohle to dělávala, že jsem si zpívala takovou tou angličtinou, českou, jako. A i včera v té laborce a obrovsky mě to blážilo, protože tam ta hlava nepotřebovala přemýšlet o textu nějakým, který by tam byl. Tam jenom jsem vydávala ty zvuky, které mě obrovsky naplňovaly štěstím, že zpívám. A pamatuju si, když poprvé k nám přišel můj francouzský zeď, tak on, já jsem byla v laborce, oni byli někde venku a teď slyšel ten asi ten zpěv, nebo kucinka vysvětlovala, a říkala, máma poslouchá rádio. A říkala, to je máma. No nekecej, to je máma. Takže asi jo, přestože nerozeznával na tu dálku tu angličtinu, to je pravda. Já jsem chtěla, Ivánky, pro tebe návod, jakože by se schytil, jako co by se zaspíval, aby tady Ivánka zaspívala s tebou, člověče, to jsem zvědavá, čeho se schytil. Mně se strašně líbilo, když teďkon vlastně jste zpívali tu píseň od YouTube, to bylo nádherný teda, to bylo božský. My děkujeme, že Patriku, tak jak vidět YouTube nás oblažila. Či nás oblažíš teď? Tuju. Teďka to bude spíš jenom takové přesně o těch vibracích a bude to vlastně, dalo si říct, bez zvuku. Patrik má úžasnou intuici. Celá na vás.
teďka s dovolením použila, abych nezapomněla, protože my máme taky takovou v úvozovkách trojici, já, Patrik, můj manžel Pavel Karok a vlastně spolu všichni tři 22.11. tady v Brně budeme účastníky semináře, prožitkového semináře Probouzení duše. My takovým zvláštním způsobem vlastně všichni tři souzníme. Myslím, že jsme takový hledači a svým způsobem to vnímáme už i možná předávači, že se dokážeme nějakým způsobem prolnout s lidmi a spolu si navzájem přinášet lásku, možná takové znovu nalezení toho právě nitra, o kterém Ivanka hovoří, abychom vlastně uvěřili tomu, že nejenom tohleto, ale především to uvnitř je to, co nás může udělat šťastným, když se s ním spojíme. Tak všichni jste srdečně zváni na seminář Probouzení duše u Mirky Hladíkové, vlastně získáte informace nebo na našich stránkách www.lečivedivadlo.cz. Ivanko, já bych už tady přistoupila k dotazům. Dobrý večer, paní Ivanko, díky vám se pomalu směřuji se svým osudem, abych si nedeformovala tělo. Je vůbec něco, co můžu v tomto životě prožít, aniž bych to měla předem naplánované? Děkuji, Pavlína, a děkuji, že vás mám ve svém osudu. Děkuju. Víte, té vůle člověka je velmi málo, skutečně velmi málo. Já jsem se s tím setkala, bylo mi to ukazováno velice často, protože já bych nebyla schopná podávat vám lidem nějaké informace, o kterých bych 100% nebyla přesvědčena. A proto to božství, které mě navštěvovalo mě a mého nynějšího muže, nám to zkrátka ukazovalo. A pamatuju si, oni totiž i platby jsou samozřejmě nastavený přesně na čas a i to, co slyšíte ve svém životě, rozpoutává i ty platby. A pamatuju si, jak jednou jsme seděli doma a božství s námi komunikovalo, načež já jsem teda odešla udělat do kuchyně čaj a teď jsem měla ucho, takovou plachtu, že když přijde někdo z andělských sfér, jakákoliv energie, oni nechtějí, aby se oddělovali, takže božství, když přijde, máme o tom takhle mluvit, tak tomu mému muži vysvětlovali, že budeš zdravý, ta hmota bude jako dlouho použitelná, ale za nějaký čas, asi 3-4 měsíce, tě bude obrovsky pálit žáha, neřeš to. Tam cokoliv, to je zbytečný, za ty 3-4 měsíce to odezní a už se s tím nikdy nesetkáš. A já jsem se to zapamatovala. Uplynulo asi 4-5 let, ten můj muž přijel a říká mi, ty hlavně už asi tak měsíc tak strašně pálí žáha, a dělám, co dělám, ty už jsem vyzkoušel. Říkám, ty jsi na to zapomněl. On, no jo, to je pravda, jsi vzpomněl. A fakt to odeznělo. Předtím mohl dělat cokoliv, mělo to stejné účinky, ale pak to odeznělo. Takže, ne, zkrátka, vy jste si zvolili zmírnit odpory, to znamená v tom osudu téhle planeta má osud nastavený a hotový. Děj skutečně je neuvěřitelně nastavený se všemi prožitky. Vy si jenom vyberete osud těla se jménem, který vám vyhovuje a je celý hotový. Jsou tam velice malé drobnosti, které se dají jakoby vlastní vůli člověka ovlivnit, ale jsou tak nepatrné, že to je třeba, no nevím, výběr svetru do odpoledne na vycházku. Kolik si dáte knedlíků, to jsou opravdu jakoby drobnosti, které jsou zanedbatelné, ale jinak to není ani možné, protože vy tu totiž nejste sami, vy se vyvíjíte v obrovském společenství buněk. A kdyby někdo sebou škubnul, proto vůle člověka je obrovsky závadná, což tomu se říká egoismus. A zkuste si představit, že vůli člověka, už se to vyprávila mnohokrát, dejme tomu o tom chlapci, který si sám chtěl si uspíšit svůj vývoj, to je chlapec z Ústí. A z tahy pánevního dna si vyhnal hadí sílu z hůru.
A teď si vemte, hadí síla vyjede v pravou chvíli jedině tehdy správně, když vy všechny otvory čaker máte v přesné velikosti, jaké má být. To znamená, tam neděláte odpory. Pak je to obrovská blaženost. Ale jakmile ona se tam nevejde, buď čakra je hodně sevřená nebo hodně otevřená, což je taky na západu, že ona může šikmu věc tělem ven, tak vám může to tělo zdemolovat, když ji nenecháte v klidu vlastně v té pánevní oblasti. A pak ty lidé mají obrovské problémy. A tenhle ten chlapec ty problémy měl takové, že on od té první čakry sem necítil nic, ani chuť, všechno bylo bláto, co snět. A teď chodil samozřejmě po nemocnicích, a tam byla jedna holčina, která jezdila na moje přednášky, tak mu dala telefon, mě zavolala, říkám, dobře, tak přijďte. On si myslel, že jako léčit, a pozor, to bych chtěla bílou meky, takhle udělal chrám, jste říkal, ne. Vy jste uspíšil vlastní vůlí to, co vy máte DNA nastavený, a jestli to je za 2, za 3 roky, tak teď ty 2, 3 roky se musíte doučit nedělat odpory na jednotlivých systémech, takže vy se učte, já jsem mu řekla, aby poslouchal základní přednášky, aby mu došlo, kde vlastně jako se to objevuje. A to, když ten člověk pochopí, tak on nepředežené vlastní vůli člověka, on se jmenoval třeba Jiří, budeme mu říkat Jiří, ten Jiří nikdy nemůže předem na vývoj, protože na jeho vývoji závisí druzí lidé, takže to tělo pak stagnuje, než se naučí, co má. Kdybyste viděli, tak jako jsem vydávala já vaše DNA, tak zjistíte, že každý rok je tam zaznamenaný přesně v míře, co máte udělat a co ne. A jestli se posunete den, dva dopředu, to možná eventuálně jde, což je tak, takový tisíce na milimetříku, když uvidíte třeba velký kus takový metru třeba jde tomu, takže to fakt je zanedbatelné, to se vůbec ani nedá říct. Má to svůj dopad na vás, protože kolem vás je spoustu lidí, tam rodina, přátelé, i v uvozovkách nepřátelé, i lidi v práci, nebo lidi na ulici, o kterých si myslíte, že jsou vám lhostejní, ale pro někoho jste třeba důležití. Třeba ty, kdyby jsi šla někde po ulici, lidi nebudeš znát, ale to budeš pro ně důležitá. Ty jsi tak krásný zjev, že spousta lidí bude se těšit na to, až tě ráno potká. Ani o tom nemusíš vědět. Jo. To jsou různý varianty. Já budu dostávat úplně jinou zodpovědností, když jsem můj muž. Ale můj si. On se za mě vždycky ráno stydí, že se nepřevlíkám s pyžama a vodím ho do školy v pyžama a přesto hážu kabát. Máš přesto kabát, ne? Tak mi řekni, víš co, já si přestanu dávat to pyžamo. Vlastně, nebo teda, pardon, to by bylo lepší, chodíš na hladá, že jo? Přestanu se tady ještě nezíská, že jako došlo do toho bezpíště. Přestanu si dávat kabát přesně, že mu to bude tehdy, až si na to zvykneš. To je pokora, pozor, to je tak pokora. Ano, ono to tak je, takže pak tě to neirituje. Já jsem to zjišťovala na mých dětech, to bylo krásné, co se mezi nimi odehrávalo. Ty děti se tak obrovsky učily. Jedna provokovala druhou, ta se stekala, že jo, takže zlobila se. Ty toho docítíš teprve tehdy, ještě to bude jedno, pak to zmizí, ta Lucinka ztratí vlastně náboj, proč do tebe ještě se to líbí, že se bráníš. A tenkrát byla malinká holčička, bylo jí 5-6. A najednou uplynulo 5 let. Já přijdu domů s taškama, položím je takhle v kuchyni, najednou se otevřely dveře do pokojíku a ta Petruška vyběhla z toho pokoje a volá: Mami, já už to umím! A teď já nevěděla co, říkám, co matiku nebo biologii nebo co. Ne, pamatuješ, jak jsi tenkrát to dítě 5-6 let usilovně se snažilo, než to dokázalo. A ta Lucka fakt to nedělá, mi říká. Jak to došlo vlastně, jakoby. Ale ono to je někdy obtížné, protože i ten program DNA máte na to, i v bodě časovém, který tady vlastně existuje pro hmotu, čas existuje pouze ve hmotě, v pocitu hmoty, kdy to přestanete dělat. Pak cítíte obrovskou úlevu. Najednou říká, tyjo, ještě před měsícem mě to rozčilovalo a najednou nic. To je taková svoboda, kdy ten člověk najednou se nadechne, to je úžasný pocit. Chci představte, když pak vás
nic nerozčiluje, nic nám nevadí, všechno respektujete. To je strašně krásný stav. Stav egoismu vlastně znamená, že chci něco jinak jako Iva, než je. A stav přijetí pokory, že tak, jak to je, vím, že to tak je a já to respektuju a vím to. Já můžu jenom třeba opravit něco tělem, ale ne nitrem. To nitro musí být v klidu, vědět, že to tak je. Dobře, ale taky jako děti někdy zlobějí, jsou neposlušní, neuklidějí, provokujou, rozčilují tě. A ty jsi stále ve stavu klidu a říkáš si, je to tak, jak to má. To si myslíš jenom, jo. Já jsem ve stavu nitra klidu, ale jim zahraju třeba hysterickou babičku. Jo. Ale pozor, jenom ze srandy. Jo. Jen zkrátka musím ukázat, že takhle teda ne. Jo. Že jsou určitý věci, které pak v tom životě doženou. Takže jim to vysvětlím. A zkrátka, oni tohle chápou, ty děti potom. Kamhle podívej se, ty jsi ode mě chtěl něco, jo, co já jsem ti splnila, ty zase já po tobě něco potřebuju, ale ty to nerespektuješ. Takže podívej, uklid si a teprve potom půjdeme někam, kam jsme si slíbili, že dřív na to není čas, nemůžeme to tady opustit. Samozřejmě jsou i jiné otázky, kdy můžete někdy přemoužit oko, ale v rámci toho, aby byste to dítě vychovali, tak přebíte, že je to jednou dožené. Třeba když vychovám svoje dítě jako obrovského bordeláře, tak vím, že on bude jednou trpět, protože on může dostat partnera, který mu to bude vadit. Mně v životě nedošlo, že jsem jí k tomu vychovala. Já jsem se celý život snažila, aby nebyl bordelář. Snažila, počkej. Co to je to, že to dítě k tomu musí přijít samo. Jo? A je pravda, že my ty děti máme taky nastavený v osudu jako kousek hmoty, když na něčem striktně trváme. Tím se jsme... říct, já jsem si řekla, tenhle ten bordelář, tohle je výjimečný kousek. Jo. To je ono. Já jsem taky to neměla s volkama jednoduchý v tom úklidu, protože bylo úžasné, mě se tam na ty oni měli takový rovný stůl podél vlastně stěny, tam bylo okno, že jo, tak a říkám, tak a dneska se uklidíte, holky? Bordel, jak tanku. Takže oni si vyšpígl, nígl, valovali, teda. Čeština není moje silná stránka, pozor. Tak si uklidili a ráno vyběhli ven, jakoby, že jo, zacvaka. Najednou slyším, já jsem stála v kuchyni, něco jsem krájela na prkínku. Bum. Říkám, kdy tam už nejsou, co se děje v tom pokojíku, tak bude už to dveře. A ráno se holky, že jo, oblíkaly. Oblíkla se, nevyhovuje, hodila oblečení před židli, druhý, ne, zase. Tam byla takovýhle balík. A ta židla spadla v okamžiku, kdy oni bouchli těma dveřma, vyběhli ven. A znova tam byl bordel, že taková hora oblečení, jo. Takže, to, jo, samozřejmě, tam jsou věci, ale pozor, zase, já jsem se na ně nitra nezlobila, já jsem jenom trvala na tom, aby teda, ne fanaticky, to nemá smysl. To potom ty děti berou jako buzeraci. Věřte mi, že všichni, kdo máte děti a máte určitý styl, tak ty děti se na to zvyknou, i když to v tu dobu dětství nedělají. Oni to potom vyžadují, dělají to automaticky po vás. Jo? Já vidím domácnost dneska mých dětí. Když byli malí, byli bordelář taky. A dneska mají pořádek doma. Jo? Tam to zkrátka pracuje, funguje. To zkrátka je někde v těch genech. Ale jako samozřejmě záleží podle počtu členů rodiny, podle toho, jak se chová každý z těch lidí. Tam je hodně, hodně podmínek, ale striktně trvat. Víte co, třeba moje maminka, já jsem vždycky byla ve stánce zlatý střednice, s tím moje maminka je extrémně čistotný tvor, ale tak extrémně, až mě to odpudilo od toho fanatismu, co ona měla. Je jako šestiletá lučička, když jsem nastoupila do první třídy, tak já jsem měla v pokojíčku takový stůl, tam bylo černý sklo na tom, nebo ono bylo tmavě fialový, vypadal jak černý. Já jsem psala úkol, jenom moje maminka přišla, odstranila mi všechno na stranu, nastříkala to jenom, vyblejskala, pak mi tam přisunula znovu ten sešit a já zase dělala ty obtisky. A to udělala dvakrát během psaní úkolu, to už teda, to už je hraniční. A tam teda bylo neuklizeno, když byla takhle knížka na šikmo. Ona musela být rovně, jo. A to jsem si říkala, a to
je ono, bez odporu, to je dobře, že to vidím, já to takhle dělat nebudu. A teď leštíš, ne? Leště. Já si myslím, že mám uklizeno, ale tomu by tu nesloužím. Já žiju. Nebo zase, to bylo úžasné, nedávno jsme o tom mluvili, protože někdo u nás, můj bratrnec u mě byl se ženou, bavili jsme se o tom s babičkou, že fanoušek říká mojí mamince, prosím tě, jak to, že jsi to porodila, tohle. A ona, no já nevím, kde se to vzalo, nikdo z rodiny to neměl, takový to postižení, co jako mám, jako jak se na se chechtal. Ale dneska už se tomu maminka směje. A tam se právě ukázalo, že ona si vzpomněla, ona totiž maminka moje měla obrovský moc práce, moje babička byla ochrnutá 20 let, takže ona se o ní starala, měla dvě domácnosti, jo. A ona se mnou nemohla chodit a s tatínkem na ty výlety a na brusle a na hory. Ale zase, já jsem maminku v životě neodsoudila. Jsem věděla, že ona je pracovitá, že se o babičku stará a že to dělá dobře. Jenom mi ta maminka chyběla. Takže já, když jsem potom měla děti, já jsem klidně po obědě strčila nádobí dřezu a šli jsme ven. To nádobí se samo neumylo, to čekalo na mě. Ale já jsem ho umyla, až ty děti šly spát. Takže já jsem využila všeho. Tam nebyl odpor k nikomu, k žádnému chování. Jo? A ani jsem si to nevyčítala. A pozor, a vydržela jsem i to, že moje maminka tak znechuceně šla okolo okna a říká, fuj, to okno je tak špinavé, že se nestydíš. Já říkám, mami, ale já se ho umyju, až přijde ten správný čas. Takže jo, to zase trénovalo tu maminku od toho fanatično. Ona se za to stěděla, my žijeme v jednom baráku, že jo, my se okna byli jednou za týden a dole dvakrát do roka. Takže, ale zvyknout si musela. Jako to by byla jiná cesta. Prostě se to tam vyvažovalo. Ano, ale víš, jak vlastně ten rodič, ať se tam udělá odpor, jaký chce, nebo fanatismus, tak on to dítě naučí v opaku, protože to dítě se poučuje. Když by se zablokovalo odsudkem, tak to už ne. Ale pak si to ušije ten člověk sám na sebe. A horko těžko bych jí tenkrát vysvětlila, když mě to naučila ty. Tak jak jsi to teď řekla, jako já. Takže ta střední cesta. Jo, tak pochválit jí za i prostřední úklid, který ty nepovažuješ za úklid, to je rozumný, je to výchovný, protože to dítě pak se necítí být hrnutý a je pochválený i za půlku, takže příště možná i přidá, jako jo. Čeče, těžce přemýšlím, za co bych měla, jako třeba chválím ti, že jsi přišla do mě. Jo, jo, to je určitě, pozor, hele. Vanko, čas nám letí, já mám hodně dotazů, tak teďka na schvál zkoušte rychlosti, jo. No. Dá se mluvit se zvířaty? Člověče, asi jo. Já jsem držela sama zvláštní příběh, kdy jsem byla sama šokovaná, ale to nebylo, že bych chtěla jako vůli ideje. Já jsem jednou seděla v jednom malém městečku v horách, v Krušných horách, v jedné domácnosti. Bylo tam hodně lidí. Vedle mě seděla stará žena, byl tam můj muž, byli tam švagr, švagrová, všichni jako ta rodina seděla a tenkrát tam měli tři kočky. Dvě byly zalezly někde ve vedlejší místnosti a třetí takhle seděla přes celou místnost. A já nevím proč. To asi možná skutečně jsem ani nedala já. Tam někdo z vůli přišel, abych se vyzkoušela, co to znamená. Ta kočka takhle se protahovala, drbala se za uchem, já na ní koukám a když v okamžiku, kdy na mě koukla, tak najednou mi proběhlo takhle hlavou, pojď ke mně. Ona se zvedla, obešla tu místnost takhle po tom obvodu a stulila se mi na klíně a teď já na ní takhle koukám. A v tu ráno švagr mýho muže říká, ty jsi si zavolala, já jsem tě viděl. Úplně se mi třáslo srdce. Takže ano, dá se s nima mluvit, ale takhle pozor, tak jak se vyvíjeme my jako hmota, jako lidé, to se nedá zastavit ten vývoj, tak i ty zvířata se teď chovají jinak. A skutečně to dá. Oni totiž odečítají vlastně odpory ve vašich holických tělech a fakt se ke každému člověku chovají jinak i podle zásluh. Já jsem sama zažila neuvěřitelnou věc, kdy moje Petruška miluje koně. Od dětství, tu jste posadili ve třech letech na koně bez sedla, ona zkrátka jezdila jak indián. A to měla v krvi. Kdyby mě jste viděli na koni, to byste se nařechtali teda.
Nicméně ona tenkrát vlastně rozuměla tady těmhle těm zvířatům a v Bukovicích, kam jsem jí vozila, měli jednu kobylu, o který ona věděla, co tam je, co dělá. A ta kobyla byla vyloženě nebezpečná, protože kdokoliv se k ní natočil ramenem, tak mu ukousla kus ramene. Ale s gustem, jako jo. A hodně toho se poznávala ta vesnice. A my jsme jednou přijeli z druhé strany vlastně do výběhu, protože jsme viděli, že vlastně koně jsou ve výběhu. Já jsem nevěděla, že ta kobyla je taková, tam bylo hodně kobyl, asi 6 kobyl. A Peťa v tu dobu tam měla malý dříví Dukáta, kterýho později jsme vlastně jakoby koupili. A ona šla za tím Dukátem se svým kamarádem a já jsem stála a koukala jsem takhle na tu přírodu. Ono zrovna kvetlo všechno. A najednou ona ta Peťa z dálky viděla, jak ta kobyla, co žrala ty ramena, ke mně přišla. A teď ona utíkala přes celou tu plán a já jsem koukala a najednou viděla, tady takhle je takhle ta morda, že jo, tak já ji takhle podrbala na tý hubě, jak se to jmenuje, na tu koně. On se takový hedvábný, že jo. A ona takhle se otřela o mě a pak tu hlavu sklesla dolů a začala žrát. A teď vidím, jak ta Peťa běží, teď zabrzdila, spocená. Já říkám, bože, tak běžíš, kam pospícháš. Ty si ani nebyliš představit, jak já celou dobu jsem se bála. Já jsem se bála i křičet, protože tahle ta kobyla je strašně nebezpečná a ona ti nic neudělala. Já říkám, no, tady žere. Jo, takže, ano, a zkrátka, vy máte i svý úrazy, i všechno, co se vám odehrává. To, že někoho pokouše pes, to není vina toho zvířete. Ten pes je využitý jako nástroj, že všechno je energie k tomu, aby se vybila někde karma odporu, která byla zaznamenaná. Takže jako to jsou věci, které potom člověk musí pochopit. Děkuju. Dobrý den na mnohých přednáškách. To je po slovensky. Dobrý den, děň. Na mnohých přednáškách se rozobírali příčinu bolestí v jednotlivých orgánoch a končatinách ve vztahu k čakrám, jejich příčiny a postupy nápravy. Tím, že je to obsáhnuté v mnohých přednáškách, těžko se to špatně vyhledává. Neuvažujete nad nějakou ucelenou prácu, v které by to bylo prehladně vrhnuté? Stačil by len nějaký súbor napísaných počítačí v Wordě, případně v PDF, který by se dal preposlat e-mailom? Já jsem říkala, že jsem nikdy nic neudělala vůlí, protože jsem vás tohle už je někde napsaný, to si udělali lidi sami výpisky, ale já někde bych to možná měla mít, oni mi to i posílali, kdybych to mohla eventuálně... A máte to ve Wordu nebo v PDF? Co to je? Tak domluva, že jo, já vím. Nahoru PDF, to už vím, co je, ale měla bych to charakterizovat. Myslím si, že to mám v PDF. Ne. Já jsem byla už připravená číst, psát knihu, jenže bohužel hodník asi to tak nemělo být. Se stalo to, že moje maminka si zlomila páteř, takže jsem už se tomu nemohla věnovat. A takže to je ještě přichystaný, ale díky bohu, spoustu lidí píše spoustu věcí. Vlastně za mě, já to nechávám tomu volný průběh, jak se to teda děje. Je pravda, že si někdy schovávám teď na stranu překrásné dopisy, kde je pochopení toho přijetí vlastně přes tu pokoru a toho, co se všechno potom uděje, protože tam by se jenom mohlo změnit iniciály, že jo, toho člověka, aby to, a i město třeba, když se vypráví někde, aby se to zkrátka, aby to bylo anonymní a přes ty příběhy, přece víte, já ty příběhy jenom vyprávím, víc pochopí člověk, než kdyby se mluvilo obecně, jako mužství. Takže samozřejmě orgány patří k jednotlivým čakrám a máte to přesně v místě. Když takhle byste to tělo rozřezali motorovou pilou, přes... A romantická. Ano, romantická cesta, tak přesně tam jsou ty oblasti nastavení. Aha, tak dobře. Ale tady krásný dotaz, Ivanko, můžeš nám prosím poradit, jak poznám, kdy ke mně promlouvá Bůh a když si něco přeje mé tělo a jméno, tedy mé já. Na jednu stranu mě láká přestěhovat se do jiného města, na druhou stranu si říkám, buď pokorná tam, kde si. Není náhodou, že dělám, co dělám, posílá mě do toho jiného města Bůh, nebo mě tam vede mé ego? Takhle. Odpor, já už jsem to říkala, že vlastně, když nejste spokojení, tím, co máte,
tak prožíváte egoismus. Chcete to nějak jinak. Jestliže, a tady je vlastně obojí vlastně tak nastavený zvláštním způsobem. Když já budu spokojená, že jsem tady ve městě, ano, já vím, že jsem spokojená, ale třeba, dejme tomu, by tam hlodalo, co kdybych v tom druhém městě byla spokojenější. A výčitka, že teda neumím se rozhodnout, tak to už vlastně nedůvěřujete sobě. Ta demolice hmoty tady probíhá velice zvláštním způsobem. Takže jako to je pak obtížný. Jako jo, vy se rozhodnete, pamatujte si, že váš osud je nastavený přesně tak, jak je. Takže buď ho budu respektovat a přijmu ho bez pochybností, že jsem měla být někde jinde, a pak se to samo vyřeší neuvěřitelnou jednoduchou záležitostí, že vám někdo zavolá, abyste tam měli práci. Jo, tam jsou různý věci, které jsou fakt úplně až zázrační, a pak se dějou neuvěřitelné věci. Jak třeba mý dceři, která v 17 letech vlastně byla těsně před porodem v Paříži, volal můj táta v tu dobu 7 let mrtvej. Protože to není. Ta dcera 17 letech byla před porodem. Obě dvě, pozor, obě dvě. Ano, obě dvě byly před porodem. Oni tam měli to třeba. Život nikdy nekončí. Na svět znovu se vydáš.